Letecká skupina Smartwings nemá zájem o majetkový vstup státu do společnosti. Naopak by přivítala úvěr od státu, případnou záruku za něj u komerčních bank. Podle firmy je totiž v současné krizi problém získat nové půjčky na bankovním trhu. Ministr průmyslu a dopravy Karel Havlíček v neděli uvedl, že by stát mohl koupit až 100% podíl v aerolinkách. Pražské ruzyňské letiště pomalu ožívá, třeba České aerolinie obnovily spoje do 3 evropských destinací. Na letišti se tak konečně objevily hloučky cestujících. No, moc jich ale nebylo. Některá letadla byla skoro prázdná, třeba poledním spojem z Paříže přiletělo pouhých 15 lidí. Letadlo na pravidelné lince Praha-Paříž a v něm cestující. Ještě loni nic neobvyklého. Letů do Paříže bylo přesně 58 týdně. Dnes šlo však o okamžik skoro sváteční. Po 2 měsících nucené odstávky se totiž do vzduchu vrátily stroje českých aerolinií. Ruzyně tak rázem zažila 6 nových odletů a 6 příletů z celkem 3 destinací. Paříže, Amsterdamu a Frankfurtu. Uličkou, kterou normálně procházejí stovky lidí, dnes šly stěží desítky pasažérů. Letadla, která dnes přistávala v Praze, byla totiž poloprázdná, což cestujícím vyhovovalo. Byl to určitě skoro privátní let. Dobře pro mě, hůř asi pro ČSA. Odhaduju počet cestujících asi 15 na celý letadlo. Ovšem na toto letadlo, Airbus A319, kam se vejde běžně 140 lidí. Bylo nás asi celkem 12 letadla nebo 13 plus posádka. Tady je skóre o trochu lepší. Vytížení vrtulového ATR-72 bylo tedy zhruba pětinové. Na dnešní lety českých aerolinií bylo naknihováno celkem 640 cestujících. Při počtu 12 letů tak vychází na jedno letadlo asi 53 pasažérů. Letošky měly štíty, roušky nebo respirátory, stejně jako všichni cestující. Byli jsme rozmístěni, každý seděl sám. Jaké občerstvení bylo, proběhlo nějak něco? Nic, jestli možná nějaký lidi si dopředu něco objednali, tak možná, ale jinak ne. Váš dojem z návratu na palubu? Bylo to takový divný. A nestandardní přísný režim pokračuje cestujícím i na letišti. Rozhodně musí dodržovat bezpečné rozestupy, rozhodně musí mít roušku. Cestující, kteří přiletí a roušku nemají, tak ti roušku dostanou od nás. Zatím provoz také umožňuje to, abychom ty lety, které jsou v provozu, odvovovali u gateů, které umožňují oddělit cestující, příletové cestující od těch odletových cestující. Provoz je i se zapojením ČSA stále hodně slabý, ale měl by postupně sílit. Od čtvrtka, od 21. května by se měla vrátit do provozu linka do Düsseldorfu a od 1. června máme potvrzený návrat letecké společnosti Lufthansa, která začne létat do Frankfurtu. Své další spoje na jih a východ Evropy hodlá během následujících dní rozlétat i ČSA. Josef Kolina, CNN, Prima News. U letecké dopravy a českých aerolinií ještě chvíli zůstaneme. Pojďme se podívat, jaké další lety chtějí ČSA zprovoznit a kdy. Tak pojďme na to. Tento čtvrtek, 21. května, by se mělo začít létat i do Švédska, konkrétně do Stockholmu a od příštího pondělí pak do rumunské Bukurešti. Podle původních informací měly být v příštím týdnu obnoveny také linky na Ukrajinu, konkrétně do Kyjeva a Oděsy. Nakonec to zřejmě bude o něco později. Pojďme dál. Jak to vypadá s cenami letenek? My jsme srovnali jednosměrné letenky 4. květnového víkendu letos a v loňském roce. A to v destinacích, do kterých od dnešního dne létají české aerolinie. Podle webu ČSA se cena letenky do Paříže o nadcházejícím víkendu pohybuje okolo 2 500 korun. Loni podle srovnávače cen letenek Kivicom cestující za stejnou letenku zaplatili průměrně 1960 korun. A podívejme se ještě na cesty do Amsterdamu. Tento víkend přesáhly hranici 2 500 korun, zatímco v loňském roce stála jednosměrná letenka do hlavního města Nizozemska zhruba o 400 korun méně.